Dobrý podvečer, přátelé. Týden se s týdnem sešel, je tu pátek 20. září léta páně 2024. V tento 263. den roku, kdy nám do jeho konce chybí už jen 102 dní, což je opravdu zjednodušeně řečeno za pár. Dnes ještě ne, ale v neděli 22. tedy za dva dny, ve 14 hodin 43 minut středoevropského času, Pozor, Zopakuji středoevropského času, tedy v 15 hodin 43, to je za 2 minuty 3 čtvrtě na 4 odpoledne letního času, nastává podzimní rovnodennost. Den i noc budou stejně dlouhé a pak už se až do 21. prosince bude den zkracovat a noc prodlužovat. A až zase v neděli 27. října posunou čas o hodinu zpět z letního na středoevropský, tak ti, co jsou v pracovním procesu, budou do práce chodit za tmy a z práce taktéž. Když k tomu připočteme ty pakárny, které se okolo nás dějí, tak ať se pak nikdo nediví, že každý druhý v této zemi už dneska potřebuje cvokaře. Ovšem faktem zůstává, že ono známé komunistické heslo dohnat a předehnat se dnes naplňuje vrchovatě. Nebzdatně doháníme náš vzor nejzářivější spojené státy, protože tam dnes musí mít svokaře pomalu každý. Když to tak sledujete, asi se nebudete divit proč. Ale radši se věnujme jménu vodícímu dnešnímu kalendáři. Dnes má svátek Olek. Olek je neobyčejným jménem, které v sobě nese drsnost severu, východní tradice, dokonce i spásu, sílu a zdraví. Tyto vlastnosti se přisuzují i muži, který jméno Olek nosí. Mužské křestní jméno Olek má i ženskou variantu ve jménu Olga. Původem je příbuzné i se jménem Helga. Jméno Olek se zdaleka neužívá pouze v češtině, vyskytuje se i na Slovensku. Jméno zná i ruština, němčina, dánština, švédština, holandština, francouzština, italština a nebo i španělština. Zkrátka znají ho všechny evropské jazyky. Mužské křestní jméno Olek má skandinávský původ ačkoliv svým zněním milně evokuje slovanský původ. Jméno vzniklo jako odvození na skandinávského jména Helgi nebo Helga, zřejmě v ruštině. Jeho významem je svatý či přinášející spásu, přeneseně také zdravý nebo silný, německy Heilig, svatý. Olegů je u nás, jak praví statistiky, které ale nejspíš přesností nevynikají, 1179, což znamená, že se nachází na 165. místě dle jmené statistiky. Spolu s Olegy dnes slaví svůj svátek také nositelé jmen Helmut a Světluše. Dnes ku podivu není žádný mezinárodní den a to ani nějaký pochybný. Tak jen dodám, že na Slovensku mají dnes svátek Luboslavové a Luboslavy. Tím jsme se posunuli k našemu malému historickému okénku, a když do něj nahlédneme, tak shledáme, že se toho v dějinách udála spousta, a tak si to poněkud zkrátíme. 20. září roku 1187 zahájil Saladin obléhání Jeruzaléma. 20. září 1738 se narodil varhaník a hudební skladatel Jeroným Beksi. A totež se událo v roce 1746, ovšem to se narodil slovenský voják a cestovatel Moritz Beňovský. Slavná, leč poněkud opomíjená osobnost slovenských dějin. 20. září 1785 papež Pius VI založil Českobudějovickou diecézi. A v roce 1870 20. září vstoupila italská vojska do Říma. Tímto aktem došlo ke sjednocení Itálie pod vládou Savojské dynastie a zániku papežského státu ve střední Itálii. V roce 1911, 20. září, sesterská loď Titaniku RMS Olympic společnosti White Star Line se srazila s britským křižníkem HMS Hawk a z vyšetřování vyplynulo, že viníkem srážky byl Olympic. Sací síla jeho šroubu přitáhla křižník k lodi, který pak narazil do její zádě. Za zmínku stojí, že Olympik měl bezmála šestinásobný výtlak. Nuž posuňme se o jeden rok dopředu, do roku 1912. To se narodil Ján Nálepka. Nepochybně známé jméno, tedy mezi těmi staršími. A těm mladším zcela jistě nikdo neřekl, že se jednalo o československého důstojníka a partizánského velitele, který 16. listopadu 1943 padl v boji proti nacistickému Německu u města Ovruč v Žitomírské oblasti na Ukrajině. 20. září 1938 československá vláda během sudecké krize odmítla požadavek Francie a Anglie na odstoupení oblastí českých zemí s více než 50 německého obyvatelstva Německu. O deset dní později se požadavek změnil v diktát. Říká se tomu Mnichovská dohoda. Ovšem u nás to má daleko přesnější pojmenování Mnichovská zrada či Mnichovský diktát. Ejnu Francie a Anglie. Zkuste zapřemýšlet a najít v dějinách okamžik, kdyby Anglie někoho snad jen kromě sebe sama nezradila či nepodrazila, a přitom si uvědomte, jak anglosasové smýšlejí o slovanech. Pojďme dál. 20. září 1954 byl vytvořen první program v programovacím jazyku Fortran. 20. září 1963 proběhla premiéra dnes již legendárního českého filmu Až přijde kocour. Film byl oceněn mimo jiné zvláštní cenou poroty na Mezinárodním filmovém festivalu v Cannes a Vojtěch Jasný dostal také v roce 63 trilobita za režii. Jaroslav Kučera za kameru a Svatopluk Havelka za hudbu. Tenhle film byl, dá se říci, předzvěstí zlatých šedesátkových časů našeho filmu. Co ještě dodat? Bylo nebylo, ale spíš by mělo být. Škoda, že takový kocour s brýlemi se tu u nás nikdy nepotuluje, hned bych mu ty brýle sebral, aby se dozvěděl, na čem jsem, vlastně na čem jsme my všichni. No pojďme dál. V roce 1979, 20. září, zemřel ve věku 84 let československý prezident generál Ludvík Svoboda. Tady jen dodám, že v úterý o generálu Svobodovi přinesla ve svém pořadu kolegyně Katarína Benke velice pěkný příspěvek a doporučuji vám si jej poslechnout. A nyní se přesuňme až do roku 1990. To bylo Československo přijato za člena Mezinárodního měnového fondu a Mezinárodní banky pro obnovu a rozvoj. Řeknu vám, to jsme si pomohli. No a pak tu mám rok 2005. To zemřel rakouský lovec nacistů Simon Wiesenthal. A o pět let později, v roce 2010, byl otevřen nový 23-kilometrový úsek Pražského okruhu a o dalších pět let později, 20. září v roce 2015, údajně umělecká skupina Stohoven vyvěsila nad Pražským hradem na místo prezidentské standardy rudé trenýrky. Případ začala vyšetřovat policie. A výsledek? Ech, radši to nekomentovat. Tak už to naše malé historické okénko radši zavřeme a protože dnes opět nemáme žádnou pronostiku, tak si dáme rovnou teplotní rekordy zaznamenané v pražském Klementínu. V roce 1962 bylo nejchladněji pouhých 3,2 stupně, ovšem v roce 1947, kam se na to hrabe letošek, to bylo 31,5 stupně Celzia. A průměr? Průměr stále klesá, stále klesá. Už je na 14,8 stupně Celzia. Tak to bychom měli pro začátek vše a proto neváhejme a vrhněme se rovnou do vod mediálního prostoru. Na začátku si vezmeme k ruce Zero Hedge. Brit Starmer a Kanaďan Trudeau tlačí na Bidena, aby vyostřil vztahy s Ruskem navzdory Putinovu varování před válkou s NATO. Kirby v pátek vystoupil a řekl novinářům, že nedošlo k žádné změně v politice USA ohledně používání západních zbraní na Ukrajině pro útoky hluboko uvnitř Ruska. Ale tlak rychle narůstá. Nejprve kanadský Trudeau řekl, že podporuje, aby se tomu dala zelená, přestože Putin jasně řekl, že by to znamenalo přímou válku mezi Ruskem a NATO. A nyní ho podle Wall Street Journal podporuje britský premiér Keir Starmer. Podle amerických a západních představitelů se očekává, že britský premiér Keir Starmer během návštěvy Washingtonu naléhá na prezidenta Bidena, aby podepsal povolení Ukrajiny používat řízené střely dlouhého doletu evropské výroby k úderům na cíle hluboko uvnitř Ruska. Rozhodnutí zrušit zákaz Kieva používat střelu Storm Shadow, která může zasáhnout cíle vzdálené až 255 mil k palbě do Ruska, by bylo velkou výhrou pro Ukrajinu, která už měsíce naléhá na západní země, aby uvolnili omezení na dlouhé vzdálenosti. Ano, Zelenský o to v podstatě žadonil, ale velmi pochybujeme, že bude následovat výhra, zvláště vzhledem k tomu, že Putin stále drží mnoho karet a pravděpodobně by ve velkém eskaloval útoky na Kyjev. Konečné rozhodnutí o raketě Storm Shadow sice učiní britská vláda, ale britští představitelé požádají Bidenovu administrativu, aby se do toho vložila, protože některé komponenty těchto raket se vyrábějí ve Spojených státech, pokračuje Wall Street Journal ve zprávě z pátečního odpoledne. O několik hodin dříve premiér Trudeau jasně vyjádřil svůj postoj, když řekl: Kanada plně podporuje Ukrajinu pomocí zbraní dlouhého doletu, aby zabránila a zakázala pokračující schopnosti Ruska degradovat ukrajinskou civilní infrastrukturu. Trudeau novinářům řekl, že ruský prezident Vladimir Putin se snaží hluboce destabilizovat mezinárodní řád založený na pravidlech, a dodal, proto Kanada a ostatní jednoznačně podporují, aby Ukrajina tuto válku proti Rusku vyhrála. To, že západní představitelé stále hovoří o vítězství proti Rusku, znamená, že tento tragický konflikt se chystá nabrat zcela nový katastrofický obrat a cestu nekontrolovatelné eskalace na základě jejich iluzí. Kirby však naznačil, že i když je těžké brát vše, co Putin říká jako nominální hodnotu, tyto nejnovější hrozby a červené linie jsou brány vážně. Odpolední briefing státního oddělení také potvrdil, že v politice USA zatím nedošlo k žádné změně, ale na jak dlouho. Ruské vedení vydalo navazující prohlášení na čtvrteční krátký videoprev prezidenta Vladimira Putina, ve kterém varuje, že pokud USA a Spojené království povolí Ukrajině provádět dálkové útoky na ruské území, NATO a Ruská federace budou v oficiálním válečném stavu. V pátek ruský velvyslanec při OSN Vasilij Nebenzia informoval Radu bezpečnosti OSN, že země NATO zahájí otevřenou válku tím, že umožní západním raketám dlouhého doletu zasáhnout Rusko. Pokud takové rozhodnutí padne, znamená to, že země NATO zahajují otevřenou válku proti Rusku, uvedl zmocněnec Moskvy. V takovém případě budeme samozřejmě nuceni učinit určitá rozhodnutí se všemi souvisejícími důsledky pro západní agresory. Debenzia pokračoval. Naši západní kolegové se nebudou moci vyhývat odpovědnosti a ze všeho vinit Kiev. A podle ruských médií zopakoval některé klíčové body Putinova vystoupení z předchozího dne, když vysvětloval orgánu OSN. Pouze vojáci NATO mohou naprogramovat letová řešení pro tyto raketové systémy. Ukrajina tuto schopnost nemá. Nejde o to, aby Kiev mohl zasáhnout Rusko zbraněmi dlouhého doletu, ale o to, aby Západ rozhodoval o jejich zaměření. Kreml zastává stanovisko, že pokud na ruské území začnou padat západní rakety, nebude brát v úvahu žádný rozdíl mezi kievskými silami a jejich podporovateli z NATO – kteří jim munici dodávají. Nebude záležet na tom, kdo mačká spoušť. Na to by se přímo zapojilo do vojenské akce proti jaderné mocnosti. Myslím, že nemusím vysvětlovat, jaké důsledky by to mělo. Uzavřel Nebenzia. K přehledu Putinových rozhodných slov z předchozího dne. Nejde tedy o to, zda povolit nebo nepovolit ukrajinskému režimu zasáhnout Rusko těmito zbraněmi ale o rozhodnutí, zda jsou země na to přímo zapojeny do vojenského konfliktu či nikoli. Pokud bude takové rozhodnutí přijato, nebude to znamenat nic jiného, než přímou účast zemí NATO, Spojených států, evropských zemí ve válce na Ukrajině. To by představovalo jejich přímou účast a to samozřejmě mění samotnou podstatu, samotnou povahu konfliktu. Bude to znamenat, že země NATO, Spojené státy a evropské země jsou ve válce s Ruskem. A pokud tomu tak je, s ohledem na změnu v samotné povaze konfliktu, učiníme příslušná rozhodnutí na základě hrozeb, které nám budou vystaveny, řekl Putin. Je důležité poznamenat, že Putin použil slovo válka, slovo, které obvykle nebere na lehkou váhu. Kreml stále nazývá své akce na Ukrajině zvláštní vojenskou operací a dosud nezahájil celostátní mobilizaci pracovní síly a zdrojů země. Zdá se, že se na světové scéně odehrává velmi nebezpečná jaderná hra mezi jadernými velmocemi. A zde je více z porušení prohlášení Bílého domu, vydaných mluvčím Johnem Kirbym před odpoledním tiskovým briefingem. Zdá se, že ve skutečnosti Putinovo varování bagatelizuje. Kirby říká, pokud má pan Putin takové obavy o bezpečnost ruských míst a měst, nejjednodušší způsob, jak tyto obavy zmírnit, je poslat své vojáky k čertu z Ukrajiny a z války. Začne se ohánět například jaderným mečem, ano, to bereme vážně, takové aktivity neustále monitorujeme. Zjevně prokázal, že je schopen agrese. Za poslední, nyní již tři roky, zjevně prokázal, že je schopen eskalace. Takže ano, bereme tyto zbraně vážně, ale není to něco, co bychom neslyšeli dříve. Takže to bereme na vědomí. Máme svůj vlastní kalkul pro to, co se rozhodneme rozdělit na Ukrajinu a co ne. Pokud Washington a Londýn skutečně zmáčnou spoušť dálkových úderů i po Putinově novém varování před červenou linií, Existuje několik velmi eskalujících věcí, které by Moskva mohla udělat v reakci na toto. Rusko by mohlo začít přímo ostřelovat ukrajinské vládní budovy v hlavním městě, například budovu Nejvyšší rady nebo Zelenského kanceláře. Jeho síly kontrolují oblohu, ale doposud se takové akce zdržely. Putin by také mohl vyhlásit formální válečný stav spolu s plnou národní mobilizací. A tato válka by mohla být vyhlášena i proti NATO, což by pravděpodobně znamenalo bod, z něhož by nebylo návratu. Mezitím připomeňme jeden z předchozích Putinových projevů na téma jaderné konfrontace se Západem. Nebude žádných vítězů. Pojďme dál. To jsme tu ještě neměli. Pravda 24 CZ. Ukrajina čelí těžkým ztrátám západních tanků, ale Challenger 2 si vede lépe než ostatní. Konflikt na Ukrajině pokračuje a s ním i boje, při kterých ukrajinská armáda nasadila moderní západní tanky, aby čelila ruským silám. Ztráty těchto tanků dodaných ze zemí na to však přibývají a podle údajů zveřejněných blogem Oryx jsou některé modely obzvláště náchylné k poškození nebo zničení. To píše portal Tech VP. Jedním z nejvýznamnějších ztrát je švédský Stringswagen 122, hluboká modernizace německého tanku Leopard 2 A5. Z deseti tanků, které Ukrajina obdržela, bylo sedm již vyřazeno z boje. Ačkoliv jsou považovány za jedny z nejlépe pancéřovaných tanků na Ukrajině, jejich ztráty představují vážný úder pro ukrajinskou obranu. Další těžké ztráty se týkají německých tanků Leopard 2. Z 18 tanků Leopard 2 A6, které Ukrajina obdržela, bylo 12 zničeno nebo poškozeno. Ještě horší situace u starší verze Leopard 2 A4, kde Rusům se podařilo vyřadit 21 těchto strojů. Na druhé straně americké tanky M1A1 Abrams se také staly obětí války a to i přes počáteční naděje, že tato technika změní průběh konfliktu. Z 31 tanků Abrams nasazených na Ukrajině bylo již 14 zničeno v bojích, přičemž první ztráty byly zaznamenány už v únoru během bitvy o Avdívku. Přesto se zdá, že britské tanky Challenger 2 si na bojišti vedou lépe než ostatní. Ačkoliv se Rusům podařilo vyřadit pouze dva ze 14 nasazených tanků, což znamená, že Challenger 2 si stále udržuje pověst jednoho z nejodolnějších tanků na světě. A teď je tu Andrej Grozin z portálu Ukrajina.ru v překladu Jany Gerčešové pro Novou republiku. Pokud si Kiev najme v Sýrii vousáče, ambasády USA vyletí do vzduchu zapakatel. Z etického hlediska není příliš slušné ohrožovat americké velvyslanectví v Bagdádu rukama jakési islamistické skupiny. Naši geopolitičtí protivníci však neváhají takové metody používat. Naše cudnost je na úkor našich národních zájmů. Musíme se chovat jako náš protivník, aniž bychom sklouzli na jeho úroveň. V rozhovoru pro Ukrajina RU to řekl Andřej Grozin, vedoucí oddělení Střední Asie Institutu zemí SNS. Ukrajinská státní spravodajská služba v koordinaci s USA aktivně školí teroristy ze skupiny Hayat, Tahrir a Sham v nových technologiích pro výrobu bezpilotních letounů s cílem otevřít v dohledné době novou frontu proti Rusku a Sýrii. Andrej Valentinoviči, jak vlivná je tato skupina? Kolik bodáků může proti nám nasadit v Sýrii? Byl jsem k těmto informacím velmi skeptický. GUR nemá žádné zdroje a na Blízkém východě zpívají zadarmo jen ptáčci. Vedení GUR může vyprávět jakékoliv množství pohádek o tom, jak zasáhli představitelé orchestru v Africe. Malá poznámka, tím jsou myšlení Wagnerovci. Jak verbují stovky islamistů a ještě to ozdobit ukrajinským koloritem. Samozřejmě, že ukrajinský režim má zájem na tom, aby Rusku vzniklo co nejvíce problémů podél celé délky jeho hranic, protože se zaměřuje na terorismus. Totež by chtěli udělat v Sýrii, protože i tam je ruský kontingent. Problém je však v tom, že situaci islamistické teroristické enklávy v Sýrii lze popsat slovy Papanova z filmu Pozor auto. Žiješ na světě v zastoupení. Teroristé v Syrii existují také z ptačí perspektivy, i když existují neveřejné rusko-turecké dohody nebo podpora USA, tedy neformální konsenzus, jež umožňuje existenci zbytků islámského státu. Na rozsáhlé vojenské akce a sabotáže však nemají prostředky. Nedovedu si představit, že by mohli způsobit problémy ruským vojenským zařízením. Jediné, co mohou, je verbování samotářů, kteří budou na kameru vyprávět, jak budou Rusům řezat hlavy. Ale to jen v případě, že vezmeme potenciál Ukrajiny bez účasti přímých vládců tohoto státu. Pokud se o tuto hru pokusí západní spravodajské služby, Britové a Američané, pak bude problém vážnější, ale aby se Rusku v Sýrii vytvořili problémy, bylo by třeba zablokovat syrský Express. Tím se rozumí pravidelné cesty lodí ruského námořnictva do Sýrie. Přes Bospor a Dardanely. Vzhledem k současné úrovni rusko-tureckých a rusko-iránských vztahů je to sotva možné. To znamená, že momentálně je obtížné vytvořit Rusku v Sýrii problémy. Ke sporadickým teroristickým útokům tam dochází neustále, bez ohledu na účast ukrajinských speciálních služeb. Mohou však saturovat skupiny teroristů moderními bezpilotními letouny, které budou útočit na naše základny. Ukrajinská rozvědka již oznámila útok na jednu takovou základnu poblíž Alepa. A odpověď? Ale jsou tam i americké základny. I s nimi by mohly mít potíže. Dron totiž létá oběma směry. V taktickém ohledu nemají američané v současné situaci zájem na rozhoření konfliktu v Sýrii. Ve strategickém ohledu to se teprve uvidí. Proběhnou volby, něco se rozhodne v konfrontaci mezi Izraelem a okolními státy. Jinými slovy, není v zájmu Spojených států vyčerpat obrovské americké zdroje na Blízkém východě, natož na rozmrazování syrského konfliktu. Jak by si to představovali ukrajinští hlupáčci? Celá americká přítomnost na Blízkém východě se pohybuje v rámci neformálních ujednání a je velmi zranitelná. Pro Američany nemá smysl podporovat další dobrodružství Zelenského. Geopolitika Blízkého východu je velmi dynamická, kdo ví, možná později, ale v nejbližších měsících se nikam neposune. Islamisté nebojují za ukrajinské ideje, ale za velké peníze. Kiev prostě nemá dost prostředků na to, aby tam nakoupil seriózní kontingenty nebo seriózní polní velitele. Není to hráč na správné úrovni. Tam hrají Turci, Rusové, Američané, Britové a Iránci. Gončarenko však oznámil z nejvyšší ukrajinské rady, že je třeba udeřit na Irán kvůli dodávkám zbraní do Ruska. Jen tak dál. Hlásejte si ty své nesmysly a potom jeďte na Blízký východ a zkuste navazovat kontakty. Otázka. Odborníci se domnívají, že v reakci na možné povolení pro Kiev zasáhnout ruské území zbraněmi dlouhého doletu bude třeba posílit proxy skupiny na Blízkém východě, aby stížili život americkým vojenským základnám. Je takový scénář možný? Odpověď: Tak to i bude. Je to technicky i zdrojově nejreálnější varianta. Přihlásit se k dobrodružství v Sýrii je nyní pro Američany totež, jako namalovat velké terče na svá vojenská zařízení na Blízkém východě. Vytvoření fyzicky nesnesitelné existence pro americkou armádu, zpravodajské služby a obchod na Blízkém východě je odpovědí, která se přímo nabízí. Existuje tam velké množství skupin, které zapojují v zastoupení, zaštiťují se idémy, ale ty též, na které se snaží sadit Kiev, lze koupit znovu a postavit proti američanům za cenu, která se ruského rozpočtu příliš nedotkne. Nemluvě o syrských jednotkách, které nejsou součástí pravidelné armády, o iránských proxy, které si lze pronajmout, o husích, a dalších jednotkách, které se zabývají teroristickými útoky profesionálně. Z etického hlediska není příliš slušné ohrožovat americké velvyslanectví v Bagdádu rukama jakési teroristické islamistické skupiny. Naši geopolitičtí protivníci však neváhají takové metody používat. Naše cudnost je na úkor našich národních zájmů. Musíme se chovat jako náš protivník, aniž bychom zkouzli na jeho úroveň. Nejsme anglosasové ani ukrajinské orgány. Na druhou stranu, jak často začaly v Evropě propukat požáry vojenských objektů, možná nás už přešla chuť bojovat v bílých rukavičkách. Tak ať ti, kdo jsou v Kijevě stále u moci, naverbují další vousáče, peněz mají dost na několik desítek. Všechno se to vrátí jako bumerang, možná nepřímo jim, ale americkým ambasádám v Bagdádu i určitě. Region je velmi neklidný. Otázka. Kazachský prezident Kasim Jormat Tokájev na setkání s německým kancléřem Olafem Šolcem prohlásil, že Rusko je vojensky neporazitelné. Co znamenají tato slova pro situaci ve Střední Asii a pro rusko-kazachstánské vztahy? Odpověď. Jedná se o pouhé konstatování faktů. Není třeba propadat euforii a prohlašovat Kasim Žomarta Kemeleviče za nejlepšího přítele Ruska a je spojencem Ruska, ale bez fanatismu. Srovnáme-li to s úrovní stát zaplnění spojeneckých závazků, které má Minsk, každý by řekl, že jde o různé úrovně spojenectví. Astana hraje své vlastní hry. Odmítnutí uspořádat společnou tiskovou konferenci se Šolcem nelze nazvat jinak než políčkem do tváře. Šol se stal mírně řečeno nepříliš významným bůdcem, takže je ponižován i středně významnou regionální mocností. Kazachstán je spojencem Ruska, ale snaží se udržet si odstup a ukázat, že nemůže být vnímán jako ruský satelit. Kazachstán dodržuje sankce proti Rusku slovně, i když jsou ve skutečnosti restriktivní. Kazašská elita je ze všech středoazijských elit nejvíce integrována do systému západního ekonomického a finančního vlivu ve světě. Jsou tam v pozici lokajů, ale jim to vyhovuje. Drží tam svůj kapitál, proto se obávají, že by se s nimi mohlo zacházet jako s ruskou oligarchií po zahájení speciální vojenské operace. Navenek dávají najevo lajelitu k západu, ale sekundární dovoz high-tech výrobků přináší kazařským elitám dobré peníze. Jestliže Tokáje tvrdí, že Rusko je neporazitelné, dokazuje tím, že zůstává spojencem, s ním je třeba udržovat vztahy na vysoké úrovni. Na druhou stranu řeší problémy i s Evropany. Vždyť dodávky ropy z Kazachstánu přes Rusko směřují do Německa do rafinérie Schwernheim. Která je orientována na zpracování ruské ropy a kazašská ropa je svým chemickým složením ruské ropě blízká. Nešťastný Scholz, jenž vystoupil na tiskové konferenci, sám prohlásil, že je Kazachstánu vděčný za záchranu desítek tisíc pracovních míst v Německu. Tímto způsobem si Kazachstán vylepšuje svoji pozici. Astana navíc pravidelně navrhuje, že poskytuje platformu pro jednání o rusko-ukrajinském urovnání jako neutrální země na rozdíl od Švýcarska. To znamená, že udržování vztahů se západem a ruskem, a to i prostřednictvím takovýchto Tokajevových prohlášení, Kazachstán očekává, že získá politické a diplomatické bonusy jako mírotvorce a bude demonstrovat svou rostoucí váhu na mezinárodní scéně. V současné době probíhá invaze NATO do jaderného Ruska a svět neví, že je ve třetí světové válce, jak uvádí Megatron. Je tu otázka: dosáhla trpělivost prezidenta Putina svých hranic? Zvláště když můžeme konstatovat, že všechny červené čáry byly překročeny a vícekrát. Je tu globál rešerš. Oblast Kursk v Rusku je v současné době plná zbraní NATO, jednotek, logistiky a dalších a mnoho z nich je zničeno. Kijevským silám asi 11 600 pod vedením jednotek NATO se nepodařilo dobít město Kurčatov a jeho jadernou elektránu. Prezident Zelenský zřejmě použil všechny zbývající jednotky Kijeva plus další polské síly, tedy NATO. Ruský generál Apti Alaudinov poznamenal, že účelem invaze do kurské oblasti byl zajistit si silnou pozici pro nadcházející jednání s Ruskem. Po porážce Kieva a jeho západních pánů si však jemský režim podepsal rozsudek smrti. Ztráty kijeva jsou více než 2000. Generál Alaudin dále předpovídá, že kievská speciální operace bude ukončena do konce roku 2024 s úplným vítězstvím ruské armády a kapitulací kievského režimu a jeho velitelů ve Washingtonu a Londýně. Zda ke kapitulaci ze strany Západu skutečně dojde, se teprve uvidí. Není zvykem, že by Západ ani v terminálních podmínkách ztrácel tvář. V úvahu tedy přichází další agrese, možný přímý útok NATO na Rusko. V tuto chvíli prezident Putin stále odmítá vyhlásit válku, přestože ruské území bylo napadeno a rusové jsou na jejich území zabíjeni silami NATO. A mohou být plánovány další přímé útoky na to, prozatím se Washingtonu vražda v úvozovkách vražda dostává do slova. Washington a jeho partneři v NATO krok za krokem překračují jednu červenou čáru za druhou. Za prvé zbraně NATO na Ukrajině, pak jednotky NATO na Ukrajině, pak stíhačky F-16 na Ukrajině, pak vojáci NATO velící sofistikované výzbroj dodávané západem. A poté jednotky NATO na ruských územích, pak bezpilotní letouny a letadla NATO útočící na ruské cíle na ruském území a nakonec jednotky NATO, které se pokoušejí ovládnout celý ruský okres, berou ruské zajatce a zabíjejí Rusy. Letiště po celém Rusku jsou již několik týdnů neustále bombardována bezpilotními letouny NATO. 9. srpna 24. Ruská státní média informovala o expozi, po níž následoval požár na ruské letecké základně v Lipecké oblasti, asi 280 kilometrů od hranice se severovýchodní Ukrajinou, jako by Ukrajina síly NATO zaútočily na letiště a zničili sklad a několik dalších zařízení s naváděnými leteckými pumami pod vedením expertů NATO. Někteří spekulují, že Kiev, tedy NATO, možná použili malou taktickou jadernou zbraň, pro takovou agresi však neexistuje žádný důkaz a Rusko mlčí. Podle ruské armády se jejich vlastní ruské ofenzívy zúčastnilo kolem tisíc vojáků a více než dvě desítky obrněných vozidel a tanků. Ruská armáda neustále postupuje v Donbasu a brání rusky mluvící obyvatelstvo před zbabělými azovsko-nacistickými útoky, které za posledních deset let zabili asi 18 tisíc lidí, většinou žen a dětí. Rusko na svém vlastním území dostává těžké a bolestivé rány od zbraní NATO. to je všude, s komunikací, s logistikou a velením. Více než 35 zemí investuje stovky miliard z peněz daňových poplatníků, aby dodali Ukrajině zbraně k provedení těchto smrtících úderů proti Rusku. Na ruském území svojáky NATO, které Západ rád nazývá zahraničními žoldáky. Asi 80 let po druhé světové válce, kdy Rusko porazilo nacistické Německo, se německé tanky darované Ukrajině opět valí oblastí Kurska, kde se odehrála rozhodující bitva, bitva, kterou Rusko porazilo nacistické Německo a zachránilo západ před německým fašismem. Ale fašismus dnes tíká a dobře žije, vzpomíná na časy 40. let. Nyní neofašismus vychází z Ukrajiny, někdejšího spojence nacistického Německa banderovské bataliony Azov, která zabili během druhé světové války desítky nelistovky stovky tisíc Rusů. Pan Putin byl neoblomný ve vymícení nacismu na Ukrajině, Čímž se Ukrajina stala neutrální zemí bez NATO, což je klíčová podmínka pro mírová jednání, mnoho lidí stále podléhá iluzi, že Rusko je v menším vojenském konfliktu s Ukrajinou, aniž by si uvědomovali, že tato zástupná válka v Washingtonu a NATO proti Rusku je mnohem nebezpečnější než situace druhé světové války v roce 1943. NATO se pokouší postupně vytvářet brigády ve východní Evropě s cílem čelit Rusku. Je to hra na pozorování, jak daleko můžeme zajít, přičemž pozorně sledujeme reakci Ruska. Potíže, které mohou mít, spočívá v obsazování brigád vojáky, protože mladí Evropané nejsou ochotní umírat pro západní válečné čtváče a zisky západního válečného průmyslu. Podle Megatrona existuje vysoká pravděpodobnost, že NATO může mít nakonec v úmyslu napadnout Bělorusko. Vypočítali pan Putin a jeho poradci špatně odvahu na to a doufali, že nepřejdou z Ukrajiny na ruská území, aby se vyhnuli další eskalaci? Co teď, když byly překročeny všechny červené linie, a to víc než jednou? V nedávném prohlášení bývalý ruský prezident Dmitrij Medvedev řekl, že Rusko by se již nemělo držet zpátky. Od tohoto okamžiku by se zvláštní vojenská operace v Kijevě měla stát otevřeně exteritoriální povahou. Argumentoval večletek Medveděv, který slouží jako místopředseda Rady bezpečnosti Ruska. Můžeme a měli bychom jít dále do toho, co stále existuje jako Ukrajina. Do Oděsy, Charkova, Dněpropetrovska, Nikolájeva. Do Kieva a dál. Neměla by existovat žádná omezení, pokud jde o uznané hranice. Pokud prezident Putin čeká na ještě další agrese západu, tedy NATO, na ruském území, může se stát, že má připravenou silnou reakci, kterou nelze považovat jako reakci pod falešnou vlajkou, protože to, co Kiev a NATO provádí na ruských územích, zjevně není žádná falešná vlajka, ale čistá provokace. Rusko má vojenskou kapacitu k tomu, aby současně zničil západní rozhodovací a vojenská centra, stejně jako finanční centra, pomocí ultrapřesných nadzvukových taktických jaderných zbraní, udrží státy na životech na minimum, ale vyřadí západní mocenské struktury. Všichni se stali pacifisty. To je titulek z RIA novosti. Mírové plány přišly jako blesk z čistého nebe. To je titulek komentáře, který napsal Vladimír Kornilov. Není to tak dávno, co byly požadavky způsobit rusku strategickou porážku pro západní politiky a média běžnou záležitostí. Nyní se tento cíl náhle kamsi vypařil. Místo toho se jako z rohu hojnosti sypou nejrůznější v uvozovkách mírové plány pro Ukrajinu a některé z nich vyslovují postavy. Které bylo ještě nedávno obtížné přiřadit k mírotvorcům. A čím častěji tyto plány zaznívají, tím nervóznější, a to je ještě mírná definice, je Vladimír Zelenský a jeho tým. Pokusíme-li se provést revizi všech vyslovených v uvozovkách mírových plánů, můžeme ztratit přehled a ztratit se v jejich rozmanitosti. Pomineme-li jasný a konkrétní plán vyslovovaný ruskem od prvních dnů, a zakotvený v předběžných dohodách v Istanbulu, stejně jako Zelenského mírovou formuli, kterou nikdo nebere vážně, můžeme připomenout šestibodový koncenzus navržený Indií a Čínou již na jaře tohoto roku. Podle čínského ministerstva zahraničí se tento plán setkal s pozitivním hodnocením ve 110 státech. Připomeňme, že navrhoval zmrazení konfliktu na linii dotyku a zahájení jednání mezi Ruskem a Ukrajinou. Ještě v červnu Kiev na tyto iniciativy reagoval bohorovně a odmítl je. A nyní jen ti nejlínější nepředkládají své nápady. Čím zoufalejší je situace na frontě pro ukrajinské ozbrojené síly, tím více jako mírotvůrci nejzalitější je působí. Nejzřetelnějším příkladem je německý kancléř Olaf Scholz. Ten náhle zapomněl, že od prvních měsíců speciální vojenské operace až do loňského roku opakovaně kategoricky prohlašoval, aby válka skončila, musí Rusko prohrát. On a jeho strana se před našima očima změnili ve stoupence dialogu, kompromisu, vyjednávání a příměří. Nikdo nepochybuje o tom, že je to důsledek naprostého neúspěchu sociální demokracie vedené Šolcem ve volbách v Durinsku a Sasku. Kancelářův tým si náhle uvědomil, že téma Ukrajiny se stalo jedním z určujících témat zemských voleb a pokusil se v této oblasti převzít iniciativu od Alternativy pro Německo a Unie Sarah Wagenknechtové. Německý tisk se netají tím, že Scholz probudil takovou lásku k pacifismu právě nyní, v době voleb v naší východoněmecké spolkové zemi Brniborsku. To je tradiční léno sociálních demokratů, kteří tam vždy po všechna léta od sjednocení Německa drželi první místo. Podle některých průzkumů se letos v létě propadly až na čtvrtou pozici a to nejen za AFD a CDU, ale také za stranu Wagenknechtové, která si na první místo programu dala otázku míru na Ukrajině. Nebudete tomu věřit, ale po šolcových prohlášeních o nutnosti dosáhnout míru, se pozice jeho strany v Berniborsku zlepšila a nyní dýchá na záda alternativě. Šoucův plán zatím vypadá amorfně. Jediné, co se jeho stoupencům podařilo vygenerovat, je myšlenka vytvoření vyjednávací skupiny zprostředkovatelů z globálního jihu. Zároveň se všichni shodují na tom, že Ukrajina může zapomenout na své sny o cestě k hranicím roku 1991 to spojuje doslova všechny vyslovené mírové plány. S tím souhlasí i Wagner Knechtová, která v nedávném rozhovoru pro Deník Tages nastínila obrysy svého kompromisního plánu. Její představa se omezuje na okamžité příměří se současným zastavením dodávek zbraní na Ukrajinu a odmítnutím vstupu Kijeva do NATO. A následuje myšlenka, která je na západního politika poměrně extrémní. Bylo by správné zeptat se obyvatel Donbasu a Krymu v referendu pod dohledem OSN, ke které zemi chtějí patřit? Ne, my už jsme se obyvatel zeptali a známe jejich odpověď, ale v každém případě je chválihodné, že někdo doporučil tuto odpověď vzít v úvahu. Mimochodem, myšlenky uspořádat referendum pod dohledem OSN se chopilo mnoho nově jmenovaných mírových sil. Britský novinářský veterán Andrew Nail se v této souvislosti na stránkách listu Daily Mail, který vždy podněcuje nenávist vůči Rusku, vyjádřil velmi nečekaně. I když tento přesvědčený jestřáb vyzývá k tomu, aby byla Ukrajina po zuby ozbrojena, přesto je nucen přiznat, že ztracená území nebude možné získat zpět. Ukrajina bude muset uznat, že Krym zůstane ruský. A že ztratila i určitou část ruskojazyčného Donbasu na východě. A spekuluje také o uspořádání referenda pod záštitou OSN. Nemožnost navrácení území uznávají i další britské listy s naprosto rusofobními postoji. Totež přiznání je zachyceno v Trumpově mírovém plánu. Ano, ano, takový plán existuje. A přestože republikánský kandidát na amerického prezidenta zatím odmítl upřesnit a slíbil pouze přivést vůdce ruská Ukrajiny k jednacímu stolu, plán oznámil jeho kandidát na viceprezidenta Vance. V rozhovoru v konzervativním diskuzním pořadu dal jasně najevo, že zahrnuje vytvoření demilitarizované zóny podél stávající frontové linie a zaručuje nezúčastněnou Ukrajinu. Demokraté se okamžitě chopili myšlenky, kterou vyslovil Vance. Viktoria Nulandová, jeden z hlavních vyníků krvavých událostí na Ukrajině, prohlásila, že Vanceův plán je velmi podobný tomu, co Putin pravidelně nabízí jako mírové podmínky. Nulandová zdůraznila, že ve skutečnosti jde o Putinův návrh z února 22 a zjevně lhala. Dobře ví, že Rusko tehdy Ukrajině nabídlo mnohem mírnější podmínky a předem varovalo, že tyto podmínky se poté jen zpřísní. Závěrem lze říci jednoznačně. Západ se již smířil s tím, že Rusko nelze porazit a že sny o obnovení územní celistvosti Ukrajiny v úvozovkách samozřejmě bude nutné opustit. A jak se tato samozřejmost dostává do povědomí veřejnosti? Zelenský zcela ztrácí nervy. Jeho nedávný rozhovor s brazilským zdrojem Metropoles – stejně hulvácký jako neuspořádaný, je toho jasným důkazem. Poté, co osobně urazil vůče Číny a Brazílie, samozvaný prezident Ukrajiny po nich formou ultimáta požadoval, aby se nevměšovali do jejich mírových iniciativ. Dokonce zapomněl, jak tyto země přesvědčoval, aby se k mírovému procesu připojili v první polovině letošního roku. Zelenský je tak nervózní, protože vidí, jak je bombardován ze všech stran. Jestliže dokonce Britové a Němci říkají, že Zelenský bude muset přijmout státu území, znamená to, že už je prozrazen. Je jasné, že všechen ten pacifismus se právě teď rodí z nějakého důvodu. Je zřejmé, že jak Scholz, tak Trump a nejzalitější britší jestřáby se stávají mírotvorci chtě nechtě prostě vidí, jaká situace pro Ukrajinu na bojišti vzniká. A pokud si někdo na západě myslí, že to Rusko nechápe, hluboce se mílí. Tím jsme na Ukrajině skončili a pojďme někam jinam. Třeba se podívejme na vztah mezi Maďarskem a Evropskou uní, anebo obráceně Evropskou uní a Maďarskem. Je tu slovenský airport. Eurokomise sáhla neposlušnému Maďarsku na eurofondy. Maďarsko přijde o část finančních prostředků z Evropské unie. Důvodem je odmítnutí Maďarska zaplatit pokutu, kterou mu v létě uložil Soudní dvůr Evropské unie za porušení asilových pravidel EU. To oznámila ve středu Evropská komise a informuje o tom TASER. V polovině června Soudní dvůr EU uložil Maďarsku paušální pokutu ve výši 200 milionů eur plus 1 milion eur za každý den prodlení za to, že v roce 2020 neprovedlo rozhodnutí o dodržování mezinárodních postupů pro žadatele o azyl. Maďarsko nedodrželo pevní lhůtu pro zaplacení pokuty na konci srpna, což donutilo výkonný orgán EU zaslat druhou výzvu k zaplacení s termínem do 17. září. Maďarská vláda však ignorovala i tuto výzvu. Evropská komise proto vůči Budapešti aktivizuje tzv. kompenzační řízení a částku pokuty odečte z prostředků EU přidělených Maďarsku. Kompenzační mechanismus bude v následujících týdnech zkoumat různé finanční balíčky, které by měly být Maďarsku vyplaceny. Zatím však není jasné, po které z plánovaných plateb Evropská komise sáhne. Přibližně 21 miliard eur z fondů soudržnosti a fondů na obnovu po pandemii určených pro Maďarsko zůstává zmrazeno kvůli poklesu právního státu. Od rozhodnutí soudního dvora EU premiér Viktor Orbán zesílil svou protiunijní retoriku. Uloženou pokutu označil za nehoráznou a tvrdil, že jeho země měla od roku 2015 obdržet 2 miliardy eur za ochranu svých hranic. No jo, no. z pohledu Evropské komise je to skvělé. To, co se berou Maďarsku či jinému neposlušnému státu, tak budou moci prošustrovat někde jinde, třeba nákupem rakety s dlouhým doletem. V pátek jsme tu měli komentář Jana Kambela Prší, prší, len saleje. Teď tu máme jeho druhou část. Severní Korea poprvé ukázala fotografie zařízení na obohacování uranu pro atomové bomby, ve kterých vůdce země Kim Jong-un je na inspekci továrny, která je centrem jaderného programu KLDR a předmětem neschod se Spojenými státy. Informuje o tom Bloomberg s odkazem na korejskou ústřední spravodajskou agenturu. Kim Jong-un zdůraznil potřebu dále zvýšit počet centrifug, aby se exponenciálně zvýšil počet jaderných zbraní pro sebeobranu. Jeho korejská tisková agentura Yonhap zase objasnila, že Severní Korea poprvé veřejně zveřejnila jedno ze svých zařízení na obohacování uranu. Soud se také domnívá, že Severní Korea by mohla zvážit provedení jaderného testu před listopadovými prezidentskými volbami ve Spojených státech, aby zvýšila svou důvěryhodnost zvýšení výroby jaderných zbraní indikuje neochotu Pyongyangu skrývat svůj program obohacování uranu. Korejský institut pro obrané analýzy odhaduje, že Severní Korea má asi 80 až 90 hlavic. Kim Jong-un očekává, že v dlouhodobém horizontu bude mít 100 až 300 hlavic. Změna povahy signálu nezmění nic na skutečnosti, že Mezinárodní měnový fond se po třech letech vrátí do Ruska v rámci pravidelných konzultací, které byly po začátku speciální vojenské operace Ruska na Ukrajině zastaveny. Pro představu o aktivitách Mezinárodního měnového fondu nabízím zkrácený přehled plánované týdenní činnosti, který ohlásila paní Julie Kozak, ředitelka odboru komunikace Mezinárodního měnového fondu. Za prvé, generální ředitelka Mezinárodního měnového fondu Kristalina Georgieva se zúčastní neformálního zasedání rady ECOFIN, které se koná v pátek 13. září v Budapešti. Během návštěvy Budapešti bude generální ředitelka pořádat bilaterální setkání s několika protěžky. V týdnu od 23. září bude generální ředitelka v New Yorku na 79. zasedání valného schromáždění Organizace spojených národů. Během svého pobytu v New Yorku bude pořádat bilaterální setkání a účastnit se několika akcí. Za druhé, první zástupce generálního ředitele paní Gita Gopinat přednese ve středu 18. září v Bank of Ireland přednášku Whitaker. Koncept projevu bude k dispozici den předtím v tiskovém středisku Mezinárodního měnového fondu. Za třetí. Zástupce generálního ředitele Bo Li navštíví v pondělí 16. září Astanu v Kazachstánu, aby se setkal s představiteli několika úřadů, jedná s různými zúčastněnými stranami, včetně studentů a diskutoval o ekonomických vyhlídkách regionu. Za čtvrté. Zástupce generálního ředitele Kenji Okamura bude v Mongolsku ve dnech 3. a 4. října, aby se setkal s představiteli několika úřadů. Jakoby mu pro zprávu nestačila nedávná návštěva prezidenta Putina a oznámení návštěvy předsedy vojenského výboru NATO, admirála Roberta Bauera. Ten před několika dny ohlásil svou návštěvu Mongolska na pozvání mongolské strany a zmínil, že Mongolsko je pro NATO spolehlivým partnerem již mnoho let. No, otazník, vykřičník, již mnoho let. Že by prezident Putin nevěděl o konání páté kolony? Za páté. V pátek 20. září vystoupí prezidentka Evropské centrální banky Christine Lagardeová s přednáškou na konferenci Michela Kamdesuse o centrálním bankovnictví 2024 po níž bude následovat individuální rozhovor s výkonnou ředitelkou Mezinárodního měnového fondu Kristalínou Georgievovou. Konference se bude konat v sídle Mezinárodního měnového fondu ve Washingtonu DC. Doufám, že nám ČT něco k tomu a také k Rusku řekne. Příští týden zahájí Mezinárodní měnový fond první konzultace s ruskými orgány o ekonomickém vývoji a politice od roku 2021. Otázka, proč se Mezinárodní měnový fond rozhodl podniknout tuto cestu právě teď? Během návštěvy v Rusku, která se uskuteční podle článku 4, se delegace Mezinárodního měnového fondu setká s Ksenii Judajevovou, jako příští výkonnou ředitelkou z Ruska v Mezinárodním měnovém fondu. Pro informaci nabízím reakci ředitelky odboru komunikace paní Kozak v neautorizovaném překladu. Mezinárodní měnový fond a všechny naše členské země mají vzájemnou povinnost vést konzultace podle článku 4. Je to v našich článcích dohody. V případě Ruska je totiž hospodářská situace od invaze na Ukrajinu v roce 2022 mimořádně neklidná, což stěžuje ukotvení konzultací podle článku 4, zejména pokud jde o výhled a politické rámce v krátkodobém i střednědobém horizontu. Nyní, když je ekonomická situace stabilnější, se obnovují konzultace s Ruskem podle článku 4, jak jsem řekla, v souladu se závazky jak fondu, tak členské země. Od 16. září se budou konat virtuální diskuze a poté tým odcestuje do Ruska na osobní setkání. Připomínám, že Ksenii Judajevová byla schválena vládou Ruské federace jako členka Rady Mezinárodního měnového fondu. Od 1. listopadu nahradí pana Možina, nejdéle sloužícího člena Rady Mezinárodního měnového fondu, nastoupil do funkce v roce 1996. Ten se mi jeví jako dobře připravený kandidát ne do týlové kuchyně, ale do první bojové linie speciální vojenské operace na Ukrajině. Proč? Protože tam nebude škodit Rusku v obnově a udržení suverenity své domoviny a prověří si zdraví svých kořenů a znalostí. Zda prezident Putin bude moci radikálněji ovlivnit rozhodnutí Centrální banky Ruské federace pod vedením Nabiulinové, ukáže summit BRICS – který se bude konat v Kazani 22. až 24. října. Ideálně by měl překročit bod nenávratu k dolaru a urychlit digitální rubl a renminbi. Tím vzít vítr z plachet výhruškám USA na adresu velkých bank Číny a chamtivým zprostředkovatelům plateb mezi Čínou a Ruskem a více Očekávám, že Summit Breaks bude senzační i ve světovém měřítku, i z jiných důvodů. Mezinárodní měnový fond požaduje, aby Ukrajina změnila celní kodex a posílila tak boj proti korupci. Uvádí se v memorandu zveřejněném na webových stránkách Mezinárodního měnového fondu. Kromě toho Mezinárodní měnový fond varuje před riziky při využívání výnosů ze zmrazených aktiv. Mezinárodní měnový systém bude v ohrožení kvůli rozhodnutí západních zemí používat příjmy ze zmrazeného ruského kapitálu. Zítra během oběda, to je v sobotu 14. září, zástupce Litvy se bude tázat paní Georgievové, co to přibližování se Moskvě ve skutečnosti znamená. Naivní to pán z Litvy. Není ale sám. Lotyšský diplomaci dokonce myslí, že tento krok Mezinárodního měnového fondu nabízí prezidentu Putinovi ekonomickou pomoc a zdání legitimity, protože EU a Spojené státy se snaží Moskvu izolovat. Zdůraznil, že tuto první misi významné Mezinárodní organizace do Ruska po únoru 22 by Moskva mohla využít k propagandistickým účelům, aby ukázala, že její izolace slábne. Opak je však pravdou. I proto Evropská komise také plánuje poslat Georgievové dopis, který by měl být podepsán několika členy EU a který vyjádří znepokojení nad procesem, který podle všeho vede k normalizaci vztahů s Moskvou. S ohledem na vnitropolitickou situaci v USA, nabízející se vítěze prezidentských voleb a principy zahraniční politiky USA i ve vztahu k Evropě. Dopis nikdo z vedení Mezinárodního měnového fondu nebude brát vážně. EU je již déle odsouzena k roli opraváře zbytku Ukrajiny bez odměny. Na této skutečnosti nemění nic schválení další tranše ve výši 2,2 miliardy dolarů Ukrajině radou výkonných ředitelů Mezinárodního měnového fondu, které bylo učiněno během čtvrtého přeskumu rozšířeného úvěrového rámce. V kontextu uvedeného doporučuji seznámit se s hlavními výsledky dvoudílné studie, kterou předložil před několika dny Evropské komisi Mario Draghi pod názvem Budoucnost evropské konkurenceschopnosti, hloubková analýza a doporučení a pokusil se odpovědět na otázku, jak je možné, že po 79 letech míru v Evropě EU potřebuje na rekonstrukci dvakrát víc peněz než Marshallův plán pro rekonstrukci Evropy po ukončení druhé světové války. Podle studie Evropa, aby srovnala krok s rychleji rostoucími spojenými státy americkými a Čínou, potřebuje svižnější a koordinované rozhodnování, realistickou obchodní politiku a ohromné dobře zacílené investice. Draghi mluví o potřebě investovat v současném stavu dalších 750 až 800 miliard eur, což je 18,8 až 20 bilionů korun ročně. Jinými slovy, korupčníci mají dobré vyhlídky ve všech směrech. Jsme v polovině dnešního monitoru a proto si dáme krátkou pauzu. Soustavné harašení zbraní a rachocení válečných bubnů mě vedlo k tomu, abych do této pauzy zařadil jednu orchestrálku z roku 1944. Hlavní myšlenkou, příznačným motivem neboli z ustáleného výrazu z Němčiny leitmotivem této orchestrální skladby je jedna písnička, ale to poznáte sami hraje velký salónní orchestr Ultrafonu. Je po krátké pauze a já doufám, že skladba v provedení velkého salónního orchestru Ultrafonu vám nebyla nepříjemná. Kompilát jednotlivých melodí, kterým vévodí písnička Tluče Bubeníček, je v současné době více než aktuální. Ale teď už pokračujeme v naší pouti po mediálním prostoru, Druhá hodina dnešního monitoru právě začíná. Na Nové republice můžete zhlédnout, ale i poslechnout si vystoupení europoslance doktora Ivana Davida v Evropském parlamentu, ve kterém žádá zrušení pomoci banderovskému režimu na Ukrajině. Ovšem, než se k tomu dostanete, tak se dozvíte, že Google YouTube bez varování ze dne na den zavřel jejich kanál s videi. Takže je tam umístěn link, kde si můžete onen krátký projev, protože víc demokrati v Evropském parlamentu nedovolí poslechnout. Dámy a pánové, osobně jsem přesvědčen, že Ukrajina byla takzvaně podpořena už dost. Viktoria Nuland se pochlubila, že Spojené státy investovaly do Ukrajiny 5 miliard dolarů. Podařilo se jí přeměnit Ukrajinu ve stát který se hlásí k nacistickým válečným zločincům. Nadnárodní korporace pomohly tím, že skoupily pozemky, nemovitosti a průmyslovou infrastrukturu, kterou neukradli místní oligarchové. Ukrajina je zbankrotovaná a nutně potřebuje stálou podporu, aby mohla sloužit jako nástroj na poškození Ruska. Díky podpoře kolektivního západu ze země utekla třetina obyvatel hlavně mužů, kteří nechtějí jako vojáci z donucení zabírat místo na ukrajinských zbytovech. Díky západní tzv. pomoci už Ukrajina přišla o všechno, o část území, aktivní část obyvatelstva, přírodní bohatství a hlavně o budoucnost. Ukrajina je totiž zneužívána pro cizí zájmy. Pomáháte Ukrajině do hrobu. Děkuji za pozornost. Tak to byl doktor Ivan David. Jako vždy velice přesný. V souvislosti s tím se můžete dozvědět, a já si to přečetl na telegramu že Evropský parlament vyzývá členské státy, aby okamžitě zrušili omezení týkající se použití západních zbraňových systémů dodaných Ukrajině proti legitimním vojenským cílům na ruském území, neboť to brání Ukrajině v plném uplatnění jejího práva na sebeobranu podle mezinárodního práva a činí Ukrajinu zranitelnou vůči útokům na její obyvatelstvo a infrastrukturu. Uvádí se v dokumentu. Pro rezoluci hlasovalo 425 poslanců, 131 bylo proti a dalších 63 se zdrželo hlasování. Docela by mě zajímalo, jak hlasovali naši noví europoslanci. Dále je tu otázka: Třídíte? Pakliže ano, pak si poslechněte komentář Benjamina Kurase. Recyklace plastů je jeden velký švindl. My všichni, kdo poctivě recyklujeme a Češi patří mezi nejpilnější recyklanty na světě, děláme výrobcům plastů křoví, za nímž se můžou skrývat a chechtat se na cestě do banky. Recyklace plastů ve smyslu výroby nových ze starých totiž funguje jen cirka z 5%. Tak nám ty plasty už vlezly do mozku, zjišťují věci neobrazně, jakože bychom o nich hodně přemýšleli, fyzicky, potažmo chemicky, jak jimi mozek je prosáklý. Do mozku se mohli dostat jen krevním oběhem, takže zřejmě asi máme i v krvi, tedy všude. Jaké to bude mít nebo už má následky na lidskou psychiku a mentální schopnosti o fyzickém zdraví nemluvě, je zatím vědecky nedoskoumáno, každopádně nezveřejňováno. Za to už někdo propočítal, že do sebe vstřebáváme průměrně jednu kreditní kartu týdně. Polikáme je z potravinových obalů, nápojových lahví, plastových destiček nakrájení, teflonových párví. Vdechujeme je, jak kolem nás poletují uvolněné ze syntetického textilu, nábytku, počítačů. Že ty plasty, rozumějme jejich pídi částice, zvané mikroplasty, jakž tak ještě puntíkovitě viditelné, a nanoplasty bez mikroskopu neviditelné máme v žaludku, játech a ledvinách se ví už delší dobu. Jenže delší dobu se ví, že se jimi hemží půda a vodstvo zaplavené kusy plastů v kvantech ucpávajících delty azijských řek a zhlukujících se v oceánech do ostrovů velikosti Španělska. Přibližně tutéž dobu se ví, že je jimi kontaminována flóra i fauna, nejvíc mořské ryby, čili lidská potrava. Že to ohrožuje život planety, se dá s trochou logiky odvodit. Tušilo se to už nějakou desítku let dřív, než se narodila spasitelka planety svatá Gréta, která je tak nažhavená oteplováním, že přehlédla možnost, že ještě než stihneme planetu spálit, udusíme ji vlastním nezničitelným odpadem. Už v 80. letech až 90. letech minulého století na plasty vedle chemických jedů jako pesticidy upozorňovala hrstka duchovně i vědecky osvícených ekologů soustředěných kolem dvou časopisů. Telekologist, redigoval v 70. letech oxfordský ekonom a filozof Edward Goldsmith. Bratr známějšího finančníka miliardáře Jamese Goldsmitha, jehož synovi Zakovi, později redakci časopisu předal. Mezitím taky spolu s podobně myslícími vědeckými přispěvateli časopisu založil britskou Green Party. Ta byla původně zaměřená jako celé počáteční zelené hnutí konzervativně, neboť konzervačně a holisticky, čili celistvě, než je progresníci unesli do náruče neomarxismu a zúžili na oteplování planety. Synovec Zak také několik let sloužil jako poslanec konzervativní strany. S hlubokou nostalgií můžeme vzpomínat na jeho prohranou kandidaturu na londýnského starostu proti libristickému islámskému kandidátovi Khanovi, který Londýnu vládne dodnes pevnou progresivní rukou a s pevnou progresivní podporou multikulturních Londýňanů. Resurgence, tedy Obnova, vyšel z ekologického hnutí za návrat k lokální ekonomice a drobnému podnikání pod heslem Malé je krásné. Jehož autorem byl anglo-německý ekonom Schumacher. Small is beautiful byl titul jeho ekonomického bestselleru s podtitulem Ekonomie jako by záleželo na lidech. Redigoval jej indický mystik Satish Kumar a přispívali mysticky naladění věci jako Fritjof Kapra a James Lovelock s kacířským nápadem, že naše planeta Gaia je živá myslící bytost a že si zařídila život ekologicky cirkulárně tedy tak, aby odpad jednoho druhu byl potravou jinému druhu a žádný odpad nezůstával. Výjimkou se ve 20. letech stal člověk, po němž zůstává odpad ničím nestravitelný a nezničitelný. V roce 2012 oba časopisy splynuly v jeden s oběma názvy. Žijí mimo hlavní prout ekologie, který se už ocitl pevně v sevření progresivistického tábora, semknutého s nadnárodními korporacemi, politickými elitami, mediálními lokaji a v uvozovkách vědeckou většinou. Soustředěného na ovládnutí lidstva velkým resetem a Green Dealem. Ekonomie již mohou být lidé ukradeni. Na všudy přítomné plasty se zapomnělo díky víře, že je o ně dobře postaráno recyklací. Tu vymysleli jejich výrobci pod tlakem veřejnosti znepokojené hromaděním plastů v prostředí nebo jejich spalováním a šířením škodlivin do prostředí. Recyklace se stala novou módou a politickou povinností vlád a obecních zpráv, nucených zavádět komplexní infrastrukturu jejich sběru odděleného od jiných odpadů. Na účet daňových poplatníků Starodávné popelářské řemeslo Dustman, už jednou v Británii přejmenované na pracovních pro likvidaci odpadů, dostalo nový honosný název Recycling Operative, tedy operátor recyklace. Po celém světě se zakládaly organizace s názvy jako. A teď pozor! Všechny ty názvy jsou anglicky, já si je ovšem dovolil převést do češtiny, abyste měli, milí posluchači, přesnější představu, o co jde. Takže. Asociace recyklátorů plastů, Recyklační partnerství, Rada pro řešení pevných odpadů, Aliance za ukončení plastového odpadu, Partnerství pro Plastic Progress, Koalice pro udržitelné balení, Koalice pro pokrokovou molekulární recyklaci, Světová rada pro plasty. A z desítky podobných. Z granty, z kapec daňových poplatníků. To vše s vírou, že použité plasty se dají přetvořit na plasty nové, aby se nemuselo vyrábět tolik dalších, jako je tomu u papíru nebo skla. Díky této víře se naopak mohla výroba plastů z několika násobit. Natolik, že je dnes prakticky nemožné nakoupit potravu bez plastových obalů. Zbytky se vyhazují v plastových pytlích do plastových popelnic. A my všichni, kdo poctivě recyklujeme, a Češi patří mezi nejpilnější recyklanty na světě, děláme výrobcům plastů křoví, za nímž se můžou skrývat a chechtat se na cestě do banky. Recyklace pastů ve smyslu výroby nových ze starých totiž funguje jen cirka z 5 navíc v horší kvalitě a finančně ztrátově. A tady ještě termodynamicky enviro-negativně tedy více energie se spotřebuje, než získá. Ostatek je nepoužitelný odpad. Jeho jediné pozitivum je, že odpad v podobě petflašek, pitlíků, krabiček a klímků je nahrazen beztvarou odpadní hmotou, která zabírá míň místa, je však pořád nezničitelná. Jeho hlavní negativum je, že chemické procesy likvidace plastových předmětů vypouštějí do půdy, vzduchu a dovod dodatečné jedy a větší objemy mikroplastů a nanoplastů. Takže nám zmizí plastové obaly z očí a plastové mikročástice nám vlezou do mozku. Tak nějak vám tu humornou recyklaci podrobněji a odborněji vysvětlí publikace zvaná Podvod recyklace plastů, vydaná letos organizací zvanou Centrum pro klimatickou integritu. A ti z vás, kdo často jezdí do Itálie, háklivé na to, co jí, můžete papalášům EU položit tuto otázku – jak to, že když italské obchody už nejméně deset let balí nákupy potravin do pitlíků, zvané biodegradabile, čili přírodní rozpustné, tedy biologicky rozložitelné, jste to ještě mezi těmi tisíci direktiv neuzákonili povinně pro celou Evropu. Že by tady nějaké to dlaniné od plastových Pojďme dál. Mám před sebou portál Defense, v němž anonymní autor píše Zhodnoťte své úspory se středočeským stan. I když autor je anonymní, ale když to otiskl Defense, tak proč bychom si to nedali i my, že? Přiblížil se nám konec volebního období v krajích a stan se svým typickým modus operandy nastavuje poslední rok procesy tak, aby se dalo něco vyždímat, i kdyby volby nedopadly. Kajská koncepce cyklistiky se tak zdá být ideální nástroj. Středočeský kraj má tedy novou koncepci rozvoje cyklistiky, kterou bez většího zájmu předložil Petr Cyklosteska Borecký ze stan. Kaj sice už koncepci rozvoje cyklistiky měl dokonce skoro stejnou, ale podle pana Cyklostezky byla nedostatečně realizovaná a bylo třeba do ní doplnit pár bodů. Téma rezonovalo letos kolem května, kdy ho zastupitelstvo Středočeského kraje schválilo. Neslyšeli jste? Není divu. Informace o schválení se objevila pouze na obecních nástěnkách a to v podobě krátké zprávy na půl strany A4, že koncepce byla přijata, a případné připomínky je možné zaslat na úřad. Těch několik málo lidí, kteří si oznámení všimli, se dostalo až na stránku krajského webu. Na stránce najdete spoustu materiálu. Určitá část jsou skopírované bláboli nějaké cykloaktivistické úderky a především pochybné metodiky, která toto prosazuje. Další částí je dotazníkové řešení s otázkami typu má vaše obec zpracován dokument řešící oblast cyklodopravy? U obcí z deseti domy někde v lesích s jednou slepou cestou, kde cyklistu viděli naposledy, když přes ní Wehrmacht projížděl na frontu do Ruska, je taková otázka zodpovězena záporně. Takových obcí a měst je pochopitelně více než těch větších, pro které cyklistika dává nějaký smysl a které téma již dávno mají zpracováno po svém. Prostým sečtením dat takového dotazníku, kde horní lhota u Volšova má stejnou váhu jako Beroun, se tak logicky ukáže, že obce jsou na tom s cyklistikou vlastně špatně a je třeba, aby se do toho vložil kraj jak organizačně, tak finančně. Jedná se tedy o očekávaný výsledek, který vědecky podpoří krajské výdaje a intervence do cyklistiky. Dotazník pravděpodobně nebyl ani odeslán přímo obcím, nebo minimálně ne všem, ale nějakým záludným kontaktům předaným středočeským krajem v červnu 2023 s termínem dokončení do konce července 2023. Jak je zmíněno na začátku dokumentu, nelze proto vyloučit, že si kraj výsledek předem pojistil výběrem kontaktů, aby to správně vyšlo. S tím už má stan také dobrou praxi. Přidaná hodnota stan je ve dvou bodech. Za prvé v příloze číslo 6, která je faktickou stránkou koncepce cyklistiky a je v ní rozpočtování do roku 2030. Kraj a obce, kterým to bude pravděpodobně také dotovat kraj, mají je realizovat v uvozovkách vyhledávací studie na chybějící části 34 cyklostesek, každá jedna za 100 000 až jednotky milionů. Jen na vyhledávací studie se kterými pochopitelně pomohou v uvozovkách odborníci ze zpřátelných cyklospolků, půjdou desítky až stovky milionů korun. Důležitou informací také je, že se nejedná o celé cyklostezky, ale pouze o části na území Středočeského kraje a další výdaje budou financovat kraje okolní. Druhou zajímavou částí je samotná realizace cyklostezek, na dokončení každé jedné z 15 páteřních cyklostezek, které ve většině případů již existují a plní téměř výhradně turistické účely, je do roku 2030 rozpočtováno desítky až stovky milionů korun. Kraj tak na realizaci všech cyklostezek utratí vyšší jednotky miliard korun. Klíčovým aktérem této realizace má podle dokumentů být KSUS, což je organizace silně spojovaná s pokračující korupční kauzou dozimetr. Tím by to mohlo také skončit a za pět let se můžeme ptát, proč to celé stálo tolik, kolik to stálo. To nejdůležitější je totiž napsáno ledabile jakoby náhodou, protože ďábel je v detailu. Realizace cyklotras samozřejmě znamená i výkup pozemků pod cyklostezkami – a právě zde přichází na řadu klíčový odstavec v usnesení zastupitelstva kraje, které je k celé koncepci jakoby navíc připojeno. Za třetí souhlasí se zajištěním majetkoprávního vypořádání pozemků dotčenými stavbami cyklistické infrastruktury ve smyslu zákona 416 209 sbírky tak, že kupní cena bude až do výše ceny stanovené znaleckým posudkem vynásobena koeficientem 8% respektive 1,5. Pokud tedy vlastníte pozemek pod existující nebo plánovanou cyklostezkou, můžete po kraji za výkup žádat až 8 násobek jeho odhadní ceny v případě nestavebního pozemku a 1,5 násobek v případě pozemku stavebního. Tento mechanismus byl do zákona vetknut, aby zrychlil výstavbu kritické infrastruktury, Například tratí pro rychlovlaky, dálnic, rychlostních silnic nebo klíčových elektrovodů. Ale když jde o odpomoc kraji od nadbytečných financí, použije stan i na cyklostezky. Kraje a obce v době krize totiž hospodaří s rekordním přebytkem a to je třeba vyřešit. V rozhodnutí je tato část zmíněna účelově, aby rozhodování o výši výkupní ceny přešlo přímo do rukou KSUS a do zimetru. Ne, aby o tom diskutovali nějakí zvolení zastupitelé mimo stan a navrhovali alternativní řešení. Dá se očekávat, že zpřízněné osoby nyní začnou zuřivě nakupovat pozemky pod zamýšlenými cyklostezkami s argumentem, že podporují cyklistiku, chtějí vlastnit kus cyklostezky a po ní jezdit na kole a vám je ten pozemek stejně k ničemu a navíc ho vyvlastní, tak jim to máte prodat za půlku. Pokud vás ovšem napadlo, že zpřízněné osoby předběhnete nebo dokonce takový pozemek vlastníte a je to pro vás tedy výhodné, tak to fungovat nebude. Na to už se myslelo, o ovedl to přímo pan Teska ve svém příspěvku v rámci hlasování o zařazeném bodu. Chtěl bych tady říct, že prosím, nedržte se úplně, jak bych řekl, pevně té samotné mapy, protože ta mapa je věc, která bude v průběhu času procházet změnami, protože vždycky v tom území při té samotné přípravě a realizaci můžete zjistit, že se objevil nějaký problém, se kterým se i při přípravě této cyklokoncepce nepočítalo. To se děje dnes a denně při přípravě těch jednotlivých cyklostezek. Zkráceně řečeno, jestli je váš pozemek nezbytně nutný pro ochranu investice na páteřní cyklostezce a kraj ho vykoupí bez dalších otázek za osminásobek ceny, nebo stezka povede jinudy, rozhodují osoby z KSUS podle naprosto nejasných pravidel, protože jim tímto usnesením byla udělena pravomoc. Nové zastupitelstvo jen celý záměr finálně schválí, nebo neschválí, ale v tom případě přece neschválilo důležitou cyklostezku a ohrozilo důležitou investici. A kdo si něco takového dovolí? Jak vidno, Dozimetr neřekl poslední slovo. A teď je tu komentář Jana Kellera, který nám vysvětlí, jak je to s plánováním za kapitalismu. Kdysi dávno nám v předmětu zvaném politická ekonomie vykládali o zásadních odlišnostech mezi kapitalismem a socialismem. Zatímco v kapitalismu produkce zboží a služeb reaguje na pobídky trhu zohledňujícího v prvé řadě zisky podnikatelů, v socialismu je výroba dopředu naplánována podle celospolečenských priorit. Jak může dnes každý na vlastní oči vidět, učitelé politické ekonomie se ošklivě spletly. V kapitalismu je plánování mnohem důslednější, než na jaké se kdy zmohl reálný socialismus. Vezměme jen příklad, kdy i nás samotné ovlivní v míře, kterou si zatím ještě ani nedovedeme představit. Německé ekonomice byla naplánována důsledná deindustrializace a kdo ji naplánoval, to přesně nevíme, známe jen jména těch, kteří ji v nikým nevolených úřadech přiklepli a těch, kdo ji naprosto rutině v parlamentech odhlasovali. Projekt deindustrializace se sice kryje pod nálepkou Green Deal, s ekologií toho však příliš společnou nemá. Soubor opatření, který obsahuje, vytváří pro soukromé firmy trvalé neudržitelné ekonomické prostředí. Zhruba již polovina německých firm na to reaguje omezováním produkce, krácením investic, rušením podpory výzkumu a vývoje a úvahami o odchodu ze země. Těm firmám, které zůstanou, se sníží v důsledku zestupu cen vstupů jejich konkurenceschopnost. Této první vlně se to týká zejména energeticky náročnějších průmyslových velkopodniků. Právě na ně je ovšem navázána hustá síť dodavatelů a subdodavatelů, kterých se útlum dotkne také. Protože ti drobní nemohou odejít tak snadno jako velké renomované firmy, vyhledá řada z nich péči sociálního státu. Co z toho plyne? Především se ukazuje, že učitelé politické ekonomie nám neříkali pravdu. Nejenže kapitalismus dokáže dopředu naplánovat gigantické hospodářské proměny, zároveň je realizuje mnohem důsledněji, než byl kdy schopen socialismus. Zatímco za socialismu se plány často nedařilo v termínu plnit, Kapitalistický systém je uskutečňuje se svou příslovečnou precizností a v tempu, o němž mohli socialističtí plánovači pouze snít. Zbývá dořešit už jen pár drobností. V posledních zhruba pěti letech jsme zažili diskuzí o změnách, které do společnosti vnese nový projekt známý pod označením Průmysl 4.0. Nositelem trendu digitalizace a automatizace výroby měly být právě ony velké průmyslové firmy, které nyní uvažují o odchodu. Výsledkem této čtvrté průmyslové revoluce měly být na jedné straně nepřetržité toky plně automaticky vyráběného zboží, na straně druhé se mluvilo o riziku vzrůstu nezaměstnanosti. Podle těch nejnajímnějších špičkových expertů se mělo nezaměstnanosti čelit přeškolením dělníků u pásu na vývojáře a operátory robotických systémů. Tento problém tedy odpadne. Továrny budou chrlit své výrobky někde daleko od Evropy, naši nezaměstnaní se aspoň nebudou muset náročně přeškolovat. Na trhu méně kvalifikované práce si budou konkurovat s novými a novými vlnami migrantů, O nich jsme přesvědčováni, že náš tech práce zoufale potřebuje. Cílem celého plánu mělo být snížení emisí skleníkových plynů. Bohužel je to jediný cíl, který se plánovačům nepodaří naplnit. Firmy, které odejdou, budou emitovat skleníkové plyny v jiných zemích. Kvůli zachování své konkurenceschopnosti zpravidla v těch smírnější ekologickou legislativou. Zcela jisté je na celém projektu jen to, že Německo si určitý segment svých výrobních kapacit prostě za každou cenu udržet musí, jinak by totiž nemohlo splnit slib daný ministru Josefu Sýkelovi ze stanu, že v případě energetické nouze zastaví část svého průmyslu, aby se podělilo o plyn s českými domácnostmi. Snad o tom plánovači vědí. A teď tu mám denník TO. Plukovník Foltín tuší, že má na kahánku. Když vláda na jaře jmenovala koordinátorem strategické komunikace plukovníka Otakara Foltína, málo kdo tušil, s jakou vervou se bývalý náčelník vojenské policie do nového úkolu převýchovy občanů pustí. O to překvapivější se jeví jeho vyjádření v podcastu Čestmíra Strakatého. Na dotaz moderátora, zda je jeho pozice na úřadu vládu ohrožena, totiž Foltín odpověděl. Pravděpodobně hodně lidem, kteří preferují populistický, dokonce fašizující přístup, opravdu vadím. Je docela možné, že mě to bude stát místo docela brzo. Podívejte se, já tomuto státu sloužím 20 let, včetně zahraničních misí, včetně žádného osobního života, včetně toho, že s mým vzděláním bych v civilu vydělával daleko víc než jako voják. Jsem opravdu unavený a pokud mi tento stát řekne, že mě nepotřebuje, tak se mi uleví. Foltinovo vyjádření mě překvapilo, protože si nedokážu představit, že by současná vláda našla člověka, který by dokázal lépe a výstižněji komunikovat její vidění světa. Stačí vzpomenout na jeho slova o tom, že máme právo na svůj názor, ale nemáme právo na svá fakta. Proto si nemyslím, že by jedinci preferující populistický, dokonce fašizující přístup, dokázali vládního koordinátora zbavit jeho funkce. Navíc by bez pochyby našel mocné zastánce. Například Alexander Vondra se během televizní debaty v Bruselu nechal slyšet že kdyby se ocitl pod palbou, svěřil by svůj život bez strachu právě do rukou plukovníka Foltína. Výši Foltínova platu neznám a nejsem schopen proto hodnotit, zda by v civilu vydělával vzhledem ke svému právnickému vzdělání více než jako voják. Na druhou stranu civil nerovná se automaticky privátní sektor a nepochybuji o tom, že fialová vláda by v případě zájmu našla pro Otakara Foltína místo, na kterém by mohl dále rozvíjet svůj nepopiratelný talent přesvědčovat společnost o své pravdě. Nehodlám rozporovat ani slova o tom, že se vládní koordinátor pro strategickou komunikaci cítí být unavený a pokud ho stát nebude potřebovat, uleví se mu. Mnohem více mě zaujalo jeho konstatování, že slouží 20 let vlasti, včetně misí. Mám tomu rozumět tak, že pokud Otakar Foltín nebude koordinátorem a odejde z armády, přestane sloužit státu? Komu pak bude sloužit? Zastávám totiž názor, že státu slouží nejen armádní důstojníci, ale všichni daňoví poplatníci, kteří ze svých daní například financují výplaty pana Foltína a jeho koordinačního týmu, ale také například výsluhy příslušníků ozbrojených složek. Mezi služebníky státu proto patří rovněž zhruba 5% obyvatel, kteří vnímají válku na Ukrajině jinak než pan Foltín a jsou proto v jeho očích svině. Kromě toho jsem přesvědčen o tom, že mezi cirka 500 tisíci obyvateli naší země jsou například lékaři, Zdravotní sestry, učitelky, strojvůdci, řidiči MHD, kamionů a dodávek, pekaři, topenáři, pokrývači, bez kterých si nelze fungování státu, kterému pan Foltín slouží přes 20 let, dost dobře představit. Z vlastní zkušenosti totiž vím, že vládní koordinátor pro strategickou komunikaci mi v zimě neuvede do provozu nefunkční hotel ani nepřiveze pečivo. Takže sláva službě vlasti. První zprávy otiskly článek, v jehož titulku je otázka, kam to pro Bůh míříme. Charitativní akce Běh za hospic, pořádaná 21. září oblastní radou Červený kostelec, získala nečekané politické kontury. Jako jeden z čestných hostů měl být pozván olympijský vítěz ve vodním salomu a lékař Lukáš Poler. Organizátoři však pár dní před konáním závodu kvůli v uvozovkách obavám z vyvolání kontroverzních politických debat jeho pozvání odvolali. Kauza vyvolala vášnivé ohlasy na sociálních sítích. Zděšení z takového politického kádrování lze vyčíst například z příspěvku senátorky Jany Zvěrtek hamplové Kráčí Lukáš Polert ve šlépějích věry Čáslavské? Tak to bychom měli, když jsme si to s Martinou Kociánovou povídali o totalitních manírech. Od kdy charitativní akce u sebe zruší účast olympionika? Lukáš Polert byl pozvaný jako čestný host, tedy měl startovat závod, vyhlašovat vítěze a spolu komentovat dění. Tuto jeho účast však odřekli. Potvrdili to ředitel závodu a zástupce ředitele oblastní charity Červený kostelec Martin Fischer. S Lukášem se osobně známe, tedy nemluvím z doslechu. Je to skromný muž, ohleduplný, mající rád svou rodinu, dnes odpovědný lékař, specialista. V rodině má mnoho známých men, je bývalý český vodní slalomář a olympijský vítěz roku 1992 v Barceloně a nebyla to jeho jediná medaile. Po ukončení sportovní kariéry se stal právě lékařem. Setkali jsme se v těchto volbách ve skupinách vyslovujících se k nesvobodě, a porušování lidských práv a také proti rozdělování společnosti. Takže takový člověk, který upřímně ale slušně říká své názory, k tomu lékař a olympijský vítěz dnes nesmí být čestným hostem charitativní akce. Nepřipomíná vám to v té sportovní linii věru Čáslavskou? A já si dovolím malou glosu. V titulku je otázka, kam to pro Bůh míříme. Na to mohu lehce odpovědět, jen nevím, kdy tento monitor posloucháte. A protože jeho premiéra je před desátou večerní a čas reprízy po případě individuálního poslechu na jiném kanálu neznám, nemohu říct si naplno, kam to pro Bůh míříme. Ale jako bych vás, přátelé, slyšel. Ano, přesně tam. A je tu dnes lehčí peroště pána chába. Pozitivní příklad, soudruzi, to je náš cíl. Hlavně ovšem vyhubit toxické švejkovství. Kam ti lidé na ty výrazy chodí? Na otázky ministerská divoká Jana odpověděla, že blbečkům není třeba odpovídat. Vládní cenzor ty též lidi označil za svině a zombíky, nově pak za patologickou sedlinu. A já si tak řekl, to musí být mozkovny. V těch musí kolovat neuronů. Jeden za druhým a jeden za druhým. Božínku to musí být firmou. Tak si tak představuju zasedání vlády, polovina vládního kabinetu stižená touretovým syndromem. Neuralgický záchvěv ministrině stíhá nesmyslný výkřek blbeček. Premiér v odpovědi nedbale mávne pažemi, vykasá si hlasivky a jme se mluvit o neutěšené situaci jakéhokoliv druhu, ono jich je tu na přehazování vidlemi svá slova provází nekontrolovatelnými výkřiky typu kolaborant, hybridní válka, dezinformace či proruská propaganda, léž pravicové myšlenky a podobné. Jeho slova jsou z vládních křesílek provázena výkřiky pohrdání stran občana. Do prostoru zasedání vlády za hrozivé pochodové hudby vstoupí rázným krokem Ota Foltín, Vstoupne si před stůl a spustí tu svou v hlouposti zadehnutou písničku, kterou si zapamatoval ještě z dob pioníra, kdy začínal první slastné pocity, že patří do nějaké party mocných. Písničku o pozitivním příkladu cvičenců Spartakiády, o budování pětiletky, o socialistické pomoci v boji proti imperialismu. Hlavní jsou pozitivní příklady, ty táhnou. A tak, jako se natahuje pružina, aby se tělo utužilo, natahuje se i člověk, aby si pamatoval heroické chování soudruha Lenina, natahuje se i výkonnost při sběru starého železa, aby se porazil imperialismus nepřátelských mocností. A natahuje se soudrž čančení, politická uvědomělost, dává se za příklad Pavlík Morozov, Stachanov, soudruh Brežněv, dělník i rolník. Soudruzi musíme jít mládeži příkladem, ukázat jim to naše socialistické zřízení tak, aby k němu mohli zhlížet a budovat ho po našem boku. Soudruzi to dokážeme jen tak, že mládež povedeme pozitivním příkladem. Ukážeme jim, že když půjdou s námi, půjdou cestou, která je pro vítěze. Soudruzi, to vám ale kladu na srdce, musíme tu mládež, co mládež všechny soudruhy naší vlasti, odnaučit to toxické švejkovství. To je zlo našeho národa, našeho socialistického národa. Švejkovství je rozkladné jako houba dřevomorka. Zpočátku jen tiše nahlodává naši pevnou vůli stanout na stupincích vítězů. A my to nevidíme, soudruzi, nevidíme to, protože jsme zaslepeni jiskrou v oku, s kterou hledíme do zářivé budoucnosti, již budujeme. Ale dřevomorka švejkovství i přes naše písně hlodá a hlodá, až nám zboří celé dřízení a to soudruzi nesmíme dovolit. Švejkovství je to poslední, co musíme zlomit. Pak už budou naši, pak už je nebudeme muset učit pozitivním příkladem, protože sami půjdou vpřed, s hlavou neskloněnou půjdou s námi, vstříc budoucnosti, sami budou pozitivním příkladem. Kladu vám na srdce, soudruzi, musíme zalité švejkovství vyhubit. Hlodá, hlodá v našem středu, pokouší se zničit náš spravedlivý řád, řád postavený na těch pravých evropských hodnotách. Brblá, kveruluje, nemístně se ptá, vyskakuje si, chechtá se nám do našich odhodláním soustředěných tváří a my to toxické švejkovství musíme zadupat do země. Vykopat kolem něj příkopy, zahrnout jej nenávistí těch, kteří už věrně stojí po našem boku, a s jiskrou hledí do euronormalizované budoucnosti. Provolal Ota Foltín do frenetického vypouštění balónku nadávek a urážek touretovým syndromem stižené vlády. I povstal premiér Fiala, pílil ku strategickému vládnímu cenzorovi, aby mu stiskl ruku. Ano, soudru cenzore, ano. A začneme od podstaty švejkovství. Zdržíme jim pivo a řízek, to jim ukáže. Ota Foltín se spokojeně usmál. Takhle se buduje kolektivní duch socialismu. Lid je vždy připravený se normalizovat a přestat přemýšlet a klás hloupé otázky. Pomyslel si, když do výkřiků ministrině Jany Blbečci tiše zavíral dveře. Oni nejsou nebezpeční, jsou vlastně znormalizovaní a budí tím pouze lítost, chuděry. Měl by jim někdo podat pomocnou ruku, aby se v té hutné šťávě normalizační poslušnosti soudruhům z politběra neutopili. Vláda, která místo vládnutí začne převychovávat, je prostě k politování. Ovšem já dodám nebo k urychlenému svržení. Dále je tu připraven vidlák. O povodních a následcích. Ovšem úvodem bych chtěl říci, že tenhle komentář vyšel 18. a to říkám proto, kdyby někomu náhodou neseděla data s tím dnešním. Na přírodních katastrofách se vždy lámou charaktery. Ony jsou zesilovač všeho dobrého v nás i všeho zlého. Nasvěcují jako silný reflektor, ukazují bez příkras, jak se věci mají. Například, když vidíte premiéra, jak obhlíží zkázu ostravy v polobotkách a slušivém obleku, tak už nemáte co dodat. Děkujeme za všechno, pane premiére, a když říkáme za všechno, tak myslíme za nic. Za 25 let se nenašla vláda, která by zaplatila těm několika obyvatelům, kteří bydlí v území plánované přehrady Nové Heřminovi dostatečný balík, aby byli ochotni své domy odprodat. I kdyby jejich majetky přeplatili pětkrát či desetkrát, pořád by to bylo směšně levné proti škodám, které teď napáchala velká voda. Bylo jednodušší se být za jejich právo nebýt vyvlastněni, nebýt očkodněni a zůstat na místě. I kdyby za každý dům v oblasti přehrady dali 20 milionů a cestu kolem světa, bylo by to pořád mnohem levnější než poničený Krnov a Opava. Za to investice do zelených kmérů má krásné a jasné kontury. Hnutí duha dostává spoustu peněz i z evropských fondů. Jejich úkolem je blokovat, škodit, zdržovat, kazit a soudit se. Dělají to dobře za ty prachy, umějí to. Hodně protipovodňových staveb zablokovali, víc než byste řekli. Vždycky to podle nich mělo nějakou ekologičtější alternativu, na kterou ovšem také nikdy nedošlo ani ty meze na polích nedokázali zařídit. Také se poprvé začalo mluvit o moderních bazmecích pro vytápění. Všechny moderní kotly jsou plné moderní elektroniky, která teď nefunguje a musí se vyměnit, tedy až přijde nějaký moderní odborník, který to umí. Ze starého vyjadru jste vylili vodu a topili jste dál. Teď už v něm topit nesmíte, i kdybyste ho nakrásně měli doma, a sakra by se hodil na sušení promočeného zdiva. Zatopte si ve starých kamnech a sousedi vás ve vašem neštěstí ještě udají. Volby prý odložit nelze. Ani v postižených regionech ne. A tak se o vedení Moravskoslezského kraje rozhodne tentokrát bez podzámčí. Lůza totiž v době voleb bude uklízet a zachraňovat skrovné zbytky svého majetku, zatímco na zámku si půjdou odvolit své oblíbené liberální ikony, které teď za dešťů hrdině stály na stráži. Zatímco v Krnově se začíná s úklidem, ve sněmovně se Topka snaží o odvolání Lubošek Savera Veselého. Priority jsou jasně poskládané. Raději ani nemyslím na organizační horor, kdy lec, kde doteď nejde prout a nefunguje mobilní signál a do toho se budou hledat volební urny a lidé do volebních komisí. Ale je to jediná šance na slušné volební výsledky pro vládu, jakmile si lidi uklidí, budou chtít účtovat a mají proč. A budou se ptát, kam zmizel mlíkař, e eh, totiž Xaver. Mimochodem, viděli jste ve středu Kateřinu Konečnou na plenárním zasedání ve Štrasburku, která k apeluje na příslušného komisaře, aby otevřel lécko fondu Solidarity co nejrychleji. Kdo rychle platí, dvakrát platí. A viděli jste ji pak večer na TV Prima v předvolební debatě vysílané z Prahy? Dneska ji můžete vidět zase ve Štrasburku na hlasování a večer to stihne na hlavní předvolební debatu v české televizi. Podle našich odhadů dorazí tak poslední půl hodinu debaty. Za dva dny dvakrát do Štrasburku a dvakrát zpět. Proč? Inu hlasují se návrh usnesení ohledně další podpory zbraněmi pro Ukrajinu a návrh usnesení ohledně povodní. Obojí je právně nezávazné, je to jen stanovisko parlamentu, ale kdyby na hlasování nebyla za půl roku, až už by si tohle nikdo nepamatoval, někdo by si její hlasování vytáhl a před volbami vítězně rejtoval, že europoslankyně nehlasovala o tak klíčových věcech. Nikoho už nebude zajímat, že to moc neznamenalo. Jen po sociálních sítích budou lítat obrázky, jak pan kandidát XY hlasoval vlastenecky, na rozdíl od paní Konečné, která hlasovala protinárodně. Myslím, že si to z eurovoleb ještě pamatujete. Nikdo nechtěl slyšet vysvětlení, že hlasování o těchto rezolucích je takové hlasování o zbožném přání. Přitom nejvíc bude záležet na tom, jestli, jak a kdy si vláda o evropské peníze požádá. Když teď máme to silné portfolio pro síkelu, tak bude třeba vechnímu signalistovi hloupé zase si hned říct o něco dalšího. Eurokomisař pro soupeření s hedvábnou stezkou v roce 2021 slibovali, jak budou tlačit na komisi, aby se snížila cena emisních povolenech a za českého předsednictví nám prodávali jako obrovský úspěch, že se emisní povolenky ještě zpřísnily. Stejně nám vysvětlili další úspěch, že emisní norma Euro 7 bude přísnější a když to pak za švédského předsednictví zase smírnili, tak to byl také velký úspěch, prý alespoň nám ty dýzly ještě chvíli zůstanou. U tohodle všeho jim síkela svítil. Vládní rozpočtová rezerva je vyčerpaná jako dobrovolní hasiči, kteří jezdí pumpovat, řezat, uklízet, zachraňovat, pak jdou do práce a pak zase jedou pumpovat, řezat a zachraňovat, a nikdo jim to neplatí. Ani v takových krizových situacích, kdy je každá pomoc placená zlatem, jim to nikdo neplatí. Obce přistavují kontejnery na skažené potraviny z mrazáků. Bez elektřiny se nedá klikat na pokladně, nedá se vážit, nedá se platit nedá se vybírat z bankomatů. V roce 1997 jsme ještě hodně z těchto vymožeností nepotřebovali. Teď je ta pravá chvíle jít lidem vysvětlit, jak je skvělé, že mohou platit mobilem. Už víme, jak super bude ta digitální budoucnost. Hromada lidí teď začíná také zjišťovat, jaký je v jejich pojistných smlouvách rozdíl mezi záplavou a povodní, jak důležitou roli teď hraje a marně se ohánějí, že jim to ta příjemná paní na telefonu při sjednávání řekla jinak. Armáda poslala dva vrtulníky, prý měla v záloze ještě čtyři další, ale neměla už v záloze žádné další piloty. Jo a tohle vás určitě potěší. Pomohla nám i americká armáda, dala nám zdarma k dispozici svůj dron Rapper, který se zrovínka účastnil nějakého cvičení, o kterém nám zase nic neřekli a ten monitoroval situaci. Díky všem, kteří do postižených regionů dopravili potřebný materiál a vlastně poprvé je v postižených regionech vedle čistících prostředků potřebná i obyčejná hotovost. Na Moravě už se prakticky nedají koupit ani košťata či lopaty, ani savo, Nejsou elektrocentrály ani čerpadla. Ale tohle nikdy nesklame. Obyčejná lidská solidarita, vyhrnuté rukávy a úklid. Když přišlo tornádo do hrušek, tvrdil jsem, že si pohroma vybrala špatné místo. Že tamní lidé jsou zvyklí pracovat a brzy to tam bude hezčí než dřív. Přejme si, aby to tež platilo i o současných povodních. Jako předposlední je tady komentář Jindřicha Kulhavého. Je to úplně k ničemu. Již dlouho se snažíme vám všem vysvětlovat, že moderní doba neznamená lepší život. Technologické vymoženosti nemusí vždy znamenat pokrok a naprosto primitivní voda dokáže vše vrátit o pár století zpět. Motorem současného světa má být totiž elektřina. Ta se ovšem s vodou nijak zvlášť nemiluje aspoň ne s tou, která ji dokáže eliminovat. Patálí s elektrickým proudem jsme si v posledních letech užili přes příliš. Především jeho cena stoupla i díky současné vládě do nadpozemských výšin a lec, kdo začal extrémně šetřit. S kvostem k jeho výrobě se staly zelené zdroje. O jejich pseudozelenosti se vedou dlouhé diskuze. Solární elektrárny hyzdí krajinu, jejich produktivita je kolísavá, a po stránce ekologicko-ekonomické je lze považovat za špatný vtip. Vyrobit totiž je většinou jednodušší a obhajitelnější než konečná likvidace již nefunkčních celků. Platí to pro mixér, auto i fotovoltaický panel, potažmo jakoukoli baterii. Tu k solárním elektrárnám nutně potřebujete, přičemž degradace těchto zařízení znamená v celku solidní náklady na opravu. Větrné elektrárny jsou ještě větší unikát, protože jsou drahé, poruchové a jejich stavba, výměny součástek a konečná likvidace představují černou můru v mysli těch, kteří to s přírodou a planetou myslí skutečně dobře. Vše výše uvedené je známé, jen neuveřejňované. A nyní méně podstatné, když jsme viděli, co se stane při povodních a záplavách. Kamkoliv se voda dostane, nadělá paseku. Přestože je pro nás životní potřebou a ani dromedár bez ní neomezeně dlouho nevydrží, ve větší míře na nevhodné místě umí škodit. A to nejen odplavením skromného příbytku či jeho devastací. Stačí pár kapek v elektrických rozvodech a vše poháněné elektřinou skolabuje. Náhradní zdroje světe se, pohání benzín či nafta. Zrovna tak vozidla či čluny záchranářů, a to netušíme, jak se v praxi zachovala všechna ta solární zařízení poté, co panely zůstaly pod vodou a dále vyráběly proudík, zatímco uložiště se trvala ve vodní lázni. Nám však stačí to, že utopený transformátor v Pražské ulici museli na pár dní nahradit diesel elektrickou centrálou a vodu čerpat benzínovými čerpadly, Celý Green Deal se ukázal být najednou naprosto zbytečným seznamem směrnic sestaveným imbecilním společenstvím kdesi v suchém Bruselu. Bez elektřiny nejdou další moderní vymoženosti. Vynechme ledničky a pračky. Většina těch potopených skončí na sběrných dvorech. Dny Mariane jsou pryč, takže se budou nové pořizovat bez slev. Podstatné jsou platební terminály. Včera jsem s chodou okolností nakupoval cosi v oby a nešli jim platby kartou. Fronta u pokladny byla dlouhá, ale šel jsem na řadu hned, protože jsem byl schopen vytáhnout 4,5 tisíce z kapsy a nákup tak uskutečnit. Pro jiné byly problém i dvě stovky a staly se objektem jistého mého ušklíbnutí. Chlap, který nemá u sebe ani dvě stovky, není chlap a na postižených oblastech nyní těch terminálů nejdou stovky, včetně bankovních. Centrály umí stáhnout z účtů peníze na dálku a trvalé příkazy odchází, ovšem koupit si pečivo už je let zde zásadní problém a bez hotovosti nepřekonatelný. Celá ta moderní doba je tak spíše výzvou než k žití. Mobilní telefony bez signálu, mrtvé platební terminály, elektroauta připomínající v tuto vypjatou chvíli předražené odstavené nesmysly, to vše musí být varováním i před jinými možnými situacemi, než jsou povodně. Ona totiž ta moderní doba není až tak dokonalá, aby dokázala eliminovat běžné pohoné hmoty, platbu v hotovosti, zlato si i pod vodou drží svou cenu na rozdíl od všech ekologických materiálů, teplo vyrobí dřevo jistěji než moderní a elektronikou nabitý utopený kotel. Nepatené množství CO2 je rozhodně lepší než do zimy schnoucí mokré zdivo. Spíše se tedy v důsledku zdá, že Green Deal, různé další technologické vymoženosti stojící na elektronice a elektřině mají více omezovat, než dokážou být za každé situace užitečné. Je jen na vás, kdy vám to všem dojde. A na závěr dnešního monitoru tu mám včerejší glosu Ladislava Jákla. Budou příště volby bez volby? Budou volby už zase. Posledních 35 let jsme je chtěli vnímat jako svátek demokracie. Pořád je tak ještě někdo vnímá? Ale lze to vůbec? Není to nic hanlivého, jde prostě o politický terminus technicus, ale teď o víkendu nás čekají tzv. volby druhého řádu. Tak se obvykle označují volby místní, regionální, ale ku podivu i volby do EU parlamentu tedy takové volby, při kterých se obvykle nekácejí vlády, pokud ovšem při o něch vládách vládní strany nedostanou tak neobvykle citelný výprask až se některý koaliční partner poleká a z koalice včas zdrhne, aby se pak od ní mohl distancovat a před sněmovními volbami pokrytecky zahájit kampaň z nově získaných opozičních pozic. Za svátek demokracie jsme volby považovali proto, že to byl nejdůležitější nástroj, jak poměřovat společenské priority a váhu jednotlivých zájmů. Jednou zvítězil akcent individuálních svobod, jednou etatistický přerozdělovací koncept, nikdy ale ne 10-0 nebo 0.10, spíš 4-6 nebo 6 -4. Kontinuum fungování veřejných institucí zůstávalo v zásadě zachováno, posouvaly se jen akcenty. Jednou se posunuli trochu víc, jednou skoro vůbec, s tím se dá žít. Dnes se mnozí od ESOSu svobodných voleb distancují, vede k tomu pocit, že všichni ti nahoře jsou jedna banda, která se při jakémkoliv výsledku voleb nějak domluví a jede se dál. Jenže vyvstává otázka, co bylo dřív, slepice nebo vejce. Pokud se od účasti ve volbách distancují ve vyšší míře právě ti, kteří by si přáli zásadnější změnu, pak se nemohou divit, že se volbami nic nemění, když k ním přišli hlavně ti, co nic měnit nechtějí. U voleb místního a regionálního charakteru také slycháme, že tam nejde o politiku, ale o odbornost, schopnosti a kompetence. Pokud by to tak bylo, pak je nutno takové volby i hned zrušit, příslušné agendy převést do kompetence volených orgánů na nevolené úřady a do jejich čela ustanovovat vítěze konkurzů a odborných testů. Okamžitě bychom zjistili, že kromě erudice jde u naprosté většiny takových rozhodování nejen o erudici, ale také o názory a zájmy, a tedy o politiku. Na sváteční éto z voleb ale v poslední roky útočí něco jiného, tragičtějšího. Pokud jsou volby výběrem z různých možných cest, je zde svobodná úvaha nejen možná, ale je samotnou podstatou volby. Pokud jsou nám ale volby předkládány jako výběr mezi jediným dobrem a zcela nepřijatelným zlem, pak nejde už o volby a nejde už o demokracii. Zlu je třeba zabránit jakýmikoliv prostředky, asi i střelbou na kandidáty, jak vidíme za Atlantikem. Zlo nelze pouštět do svobodné soutěže ideí. Zlo je třeba zastavit, umlčet a vymítit. Kdo prezentuje volby jako souboj dobra a zla, v Německu, ve Francii, na Slovensku, u nás kdekoliv, je to už jen krok od toho, aby volby zrušil a zavedl stané právo pod jakoukoliv záminkou. Nedovolme tomu jedu proniknout do svých žil, jakmile spolu nebojují různé společenské koncepty, ale dobro se zlem, pak už nejde o demokracii. V mém obvodu se nyní senátor nevolí a v Praze, kde bydlím, krajské volby nejsou. Přesto si dovolí vyzvat čtenáře i děte volit, protože nikdo neví, jak vám budou prezentovány už ty volby příští. Třeba jako volby bez volby. Tak mě tak v této souvislosti napadlo. Už jste byli, samozřejmě vy, oprávnění voliči, u volebních uren v obvodu 53 Třebíč. Pokud ne, po skončení monitoru máte na to ještě hodinu, a zítra čas od 8 do 14 hodin, tedy do dvou odpoledne. Kdybych v tomto obvodu mohl volit, pak by můj hlas jistě dostal profesor Jaroslav Turánek. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání v pondělí Ovšem, dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.